představujeme Modu One, nový ekosystém modulárních ventilů. Ale není to jen jeden ventil? Ne, to jsou modulární ventily se stejnými stavebními délkami. Zde je náš první ventil, Modu One 3, dílný kulový ventil s následujícími vlastnostmi. Uzavřený horní konec hřídele. Modu Safe Mounting. Litá páka pro ovládání. Žádné plastové návleky. Spojka a drážkované připojení Victaulic. Testovací port. Prodloužené varné konce. Snížená hmotnost tělesa. Manometr. Připojme kulový ventil k potrubí a podívejme se na jeho modularitu v akci. Všimněte si, že připojení jsou stejná pro všechny ventily. Modu One 3-piece soft-seated check valve. Modu One 3-piece test strainer. Modu One 3-piece strainer inline. Modu One 3-piece side glass. Modu One 3-piece sector control valve, připojený manometrem. Ale počkejte, je tu ještě jedna věc. Modu Safe Mounting. Toto není jen obyčejná hřídel. Podívejte se na červený výstupek. Tento extra výstupek zajišťuje, že pohony jsou vždy namontovány správně. Nyní otočme hřídel a podívejme se, jak zabraňuje nesprávné montáži pohonu. A to je Modu One. Věříme, že budoucnost je modulární. Optimalizuje konstrukci, zjednodušuje údržbu, zvyšuje bezpečnost a zefektivňuje nákupní proces. Zjistěte více na moduone.com. Modular by design, engineered by passion.